stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 9927 ze směru Beroun a do Břichovice, pravidelný příjezd 12 hodin 10 minut, přijel k nástupišti číslo 1, služebně kolej 9. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 7 nastupujte do rychlíku číslo 637 ve směru Praha-Vršovice, Benešov u Prahy, Olbramovice, Tábor, Soběslav, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice, pravidelný odjezd 12 hodin 23 minuty. Vůz první třídy, vůz pro cestující s dětmi a vůz se službou úschova během přepravy jsou řazeny v zadní části vlaku. Na nástupišti číslo 7 nastupujte do osobního vlaku číslo 9127 ve směru Praha-Vršovice, Praha-Hostivař, Praha-Uříněves, Říčany, Stránčice, Mirošovice u Prahy, Senohrady, Čerčany a Benešov u Prahy, pravidelný odjezd 12 hodin 27 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Upozorňujeme cestující. V úseku Praha hlavní nádraží až Čerčany platí také tarif pražské integrované dopravy. Na nástupišti číslo 4 ukončete nástup do rychlíku číslo 677 ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 12 hodin 6 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 4 ukončete nástup do rychlíku číslo 677 ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 12 hodin 6 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do rychlíku číslo 751 Orlice ve směru Elisa nad Labem, Poděbrady a Letovat. Pravidelný odjezd 12 hodin 10 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím, pozor, na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9928 ve směru Praha Smíchov, Černošice, Dobřichovice, Řevnice, Karlštejn a Beroun, pravidelný odjezd 12 hodin 25 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do rychlíku číslo 241 v Sacan ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Horní Lideč a Žilina, pravidelný odjezd
12 hodin 15 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Attention please. Will passengers of platform number 3 please now board fast train number 241 Sotsam 2 Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Horní Lideč and Žilina, scheduled departure at 12:15. The train is about to depart. Ze směru Praha Smíchov pravidelný příjezd ve 14 hodin 39 minut, který dále pokračuje ve směru Přelouč, Pardubice hlavní nádraží, Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Svitavy, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 40 minut. Na druhém nástupiště ukončete nástup do rychlíku číslo 875 ve směru Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží. Přestupujte na čtvrté nástupiště do osobního vlaku číslo 5911 směr Kutná Hora hlavní nádraží, Čáslav, Světlá nad Sázavou, Havlíčkův Brod, Šťár nad Sázavou. Nejbližší přípoj směrem Český Brod a Praha Masarykovo nádraží bude osobním vlakem číslo 9312, pravidelný odjezd ve 13 hodin 27 minut. Přestupujte na páté nástupiště do osobního vlaku číslo 9420 směr Nymburk hlavní nádraží, Lysá nad Labem, Praha Masarykovo nádraží. Na druhém nástupiště ukončete nástup do rychlíku číslo 875 ve směru Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží. Dává odjezd.
Thank you.